Dobrý den, dnes jsem si připravil pokus lávová lampa. Na tento pokus potřebujete sklenici, potravinářské barvivo, jedlou sodu, olej a ocet. První, co uděláte, je, že si naberete 2 lžíce jedlé sody. Nasypete je do sklenice. Poté si vezmete olej a nalijete ho do sklenice. Pak si do malé mističky nalijete ocet. Do octu přimícháte potravinářské barvivo a pořádně zamícháte. Poté, co se to promíchali, to můžete přelít do sklenice s olejem a jedlou sodou. Nalijete to tam celé. A můžete sledovat, jak jste si vyrobili svoji vlastní lávovou lampu. A proč se to vlastně děje? Když se jedlá soda smíchá s octem, probíhá chemická reakce, která produkuje kysličník uhličitý. Tento plyn se vynořuje jako bubliny. Bubliny kysličníku uhličitého sahají až k oleji, čímž vytváří efekty podobné lávové lampě. Bubliny stoupají k povrchu a poté prasknou. Když bubliny stoupají a klesají, vytváří efekt lávové lampy.